K vojákovi patří neodmyslitelně zbraň. Princip střelných zbraní se sice nezměnil už od dob vynálezu střelného prachu, nicméně jejich vlastnosti a taky vzhled jsou nahony vzdálené jejich stařičkým předchůdkyním, se kterými bojovali třeba už husité. Právě tady se můžete podívat na různé velikosti i typy zbraní, se kterými čeští vojáci bojovali. Československý vývoj útočných pušek na základě zkušeností druhé světové války, zejména z německé konstrukční školy, začínal ve 50. letech a dospěl do stádia, v němž byla zavedena nejen útočná puška, tehdejší terminologii samopozor 58, ale také zbraňový komplet Lada. Česká konstrukční škola navázala na úspěchy předchozích generací vývojem útočné pušky CZ-805 a CZ-806 Bren. Jak útočná puška, tak pistole jsou standardní osobní zbraně vojáka. Primárně je to ta útočná puška, protože povaha naší práce je malinko jiná než třeba u policie České republiky, takže my jsme primárně vyzbrojeni tou dlouhou zbraní, tou útočnou puškou. A na základě trendů a vývoje bojiště, který prostě za posledních 20 let byl, jsme zároveň ještě vybaveni tou osobní zbraní krátkou, tou pistolí. Záložní zbraň znamená to, že v případě závady na dlouhé zbraní, na útočné pušce a situaci, kdy vy nemáte čas vyhledat kryt, skryt nebo řešit odstranění ty závady na útoční pušce a situace vám to neumožňuje, tak vlastně saháte po záložní zbraní. Pokud se bavíme o jednotkách 4. brigády rychlého nasazení, tak každý příslušník je vybaven útočnou puškou Bren 2, standardní délce hlavně 14,5 palců, což je zhruba nějakých 37 cm. Tady přede mnou je portfolio ručních zbraní armády České republiky. Začal bych tím, co mají všichni bez ohledu na funkci, což je pistole P10C. C nám označuje velikost té zbraně, že je kompakt, je to z toho důvodu, že my nepotřebujeme typickou velkou pistoli, tím, že pro nás, jak už jsme si říkali, je pistole zbraň záložní, proto jsme šli do té varianty, té kompaktní menší zbraně. Pistole CZP-10C. Ráže 9x19 mm, váha 760 gramů, celkové rozměry, výška, šířka, délka 132x32,2x187 mm, účinný dostřel 50 metrů, délka hlavně 102 mm, kapacita zásobníku 15 nábojů, rám polymer. Funkce spoušťového mechanismu dvojčinná, striker fired, bezpečnostní prvky, blokace zápalníku, pojistka spouště, pojistka táhla spouště, mířidla, luminescenční, tritiové. Dále útočné pušky Bren v několika modifikacích. Ta zásadní s 14,5 palcovou hlavní vedle ní, úplně stejná zbraň, jenom délka hlavně je malinko kratší, tu využívají zejména osádky kolových bojových vozidel Pandur. Dále máme pušku osazenou příslušenstvím. Tady vidíme 14,5 palcovou délku hlavně s laserovým značkovačem, ozařovačem cílu Diebold A2 a denní zvětšovací zasádkou, tak aby nám umožňovala pozorovat bojiště s třinásobným přiblížením těch objektů, na který se díváme. Poslední modifikace útoční pušky, kterou tady máme, je s podvěšeným granátometem, 40 mm granátometem G1, který zase slouží k tomu, aby zvýšil palebnou schopnost toho družstva, zvýšil tu efektivitu ničení cíle. Útočná puška CZ-805 Bren 2, ráže 5,56 x 45 mm, délka s ramení opěrkou 877 mm, délka se sklopenou ramení opěrkou 650 mm, hmotnost s plným zásobníkem 3250 gramů, účinný dostřel 400 metrů, počet nábojů v zásobníku 30 kusů. Druhá část jsou zbraně v jiné ráži, budeme se bavit o ráži 308. Začal bych puškou pro přesnou střelbu, stejná platforma jako je útočná puška, nicméně tady v ráži 308. Osazená puškohledem Night Force je 1 až 8 krát zvětšení. Na této variantě je s předsádkou pro střelbu v snížených viditelnostních podmínek, tak abyste vlastně viděli ty varianty pro střelbu ve dne, pro střelbu v noci. No a v neposlední řadě kulomet Minimi MK3, opět v ráži 308 s optikou Elkan,
která nám umožňuje zvětšení pomocí proměnné čočky, která je schovaná uvnitř toho přístroje. Takže vlastně v tomto kompaktním pozorovacím přístroji máme jak kolimátor, tak čtyřnásobný zvětšení. A pro střelbu za snížených viditelnostních podmínek máme tyto kulomety ještě vybaveny termovizní předsádkou Tiger. Respektive postup je takový, dostanete signál k boji z výchozí, půjdete na palebnou čáru. Určitě efektivnost těch zbraní, je tam celá řada aspektů, které ovlivňují přesnost těch zbraní. Pokud to vezmeme od těch nejmenších, od té pistole, tak tam se bavíme o nějakých 50 metrech. Útočná puška, v závislosti zase na délky hlavně a podobné věci, bavíme se 400 metrů. Pak nám do hry vstupují ty těžší zbraně, jako je kulomet a puška pro přesnou střelbu. U pušky pro přesnou střelbu se můžeme bavit opravdu až o těch 800 metrech, v závislosti zase na munici a vycvičenosti střelce. Kulomet, tam můžeme šáhnout ještě samozřejmě i dál, ale je to už zase o příslušenství, o nějakým tripodu, o nějaký lafetě, v který by ten kulomet mohl být. Samozřejmě ten náboj umožňuje dosáhnout mnohem dál, tam se bavíme kilometr plus. Příslušenství ke zbraním obecně je obrovský boom. Každá zbraň je dneska vybavená při nejmenším průhledovým kolimátorem, takzvaný red dot, a asi lidi znají z počítačových her, prostě malá červená tečka v nějakým optickým zaměřovači, který na té zbraní je, což zvyšuje rychlost a přesnost zamíření a zároveň zvyšuje efektivitu použití té zbraně. Je to klíčové příslušenství k tomu, aby jsme mohli efektivně využívat ty zbraně opravdu v tom plném rozsahu, co nám dneska umožňují. Ten kvalitativní skok a modernizační skok byl obrovský, protože vlastně střelba v noci, což pro vojáky armády České republiky nebo vojáky obecně, je alfa a omega veškerého nasazení. Působení v noci je dneska zcela běžné. Ten posun do 21. století díky tomu příslušenství na těch útočných puškách je opravdu znatelný a obrovský. Výcvik, operační nasazení obecně asi každý zvládne ze zbraně vystřelit, což je takový ten základ, ale jak já s oblibou říkám, je dlouhá cesta k tomu umět střílet a každá ta zbraň i s tím výčtem toho příslušenství klade daleko větší požadavky na ty lidi, než bylo dřív na pevných mířidlech. Řekněme 2, 2,5, 3 roky, aby opravdu ten člověk byl schopný tu zbraň používat ne tady v klidu na střelnici, ale pokud se budeme bavit o tom bojovém, o tom reálném nasazení, kdy jste promrzlej, nevyspalej, hladovej. Tohle je puška Bren 2, kterou v současné době používáme u nás v armádě České republiky. Za mě tady ta puška je prostě skvělá vlastně tím, jak je vlastně koncipovaná a jaký má vlastně jakoby ovládací prvky. Její vlastně je koncipovaná jak pro leváka, tak pro praváka, má veškerý ovládací prvky, které se týče vlastně vypouštění zásobníků, záchytu závěru, režimu přeřazovače střelby. Další moje osobní skvělá jakoby zkušenost je, že vydrží v drsných opravdu podmínkách. Když jsme se prostě brodili potokem, tak jsme ji prostě vymáchali tu pušku, pak jsme dorazili na střelnici, ta puška prostě pořád střílela. Mám z ní odstřílených asi 700 rán na jeden zátah a prostě ta puška funguje bez jediný prostě závady. S ostrou municí prostě nikdy nebyl prostě problém. Nevím!